způsob rozhodnutí. Jako první se proti Pavlu Francouzovi rozjíždí Maxim Lapierre. To mi nevypadne. Becker a Kotouč končí před Skrivencem, který si nebyl jistý, ale nakonec tu backendovou kličku Martina Růžičky kryl. Se zdálo, že to nezvládne, ale ten backendový blafák těsně před Skrivencem, doslova pod nosem mu ten Kotouč posunul na backend a vyrovnává. Krásně zaseknutý, odvezl si Skrivence doleva, ještě ty ramena. Tady měl možná Petr trošku štěstí, že ten Kotouč se postavil na hranu a on ho dokázal dát takovou dohodný kejč, ale parádní blafák. Pod lapačku, Kováč bol dokonale prekvapený. Skvělé, Francouz po Haškovsku vybruslil soupeře a teď už může rozhodnout další hráč, který nastoupí ve čtvrté sérii. Výborně. Štěstí, ale český tým dnes upojoval tohle vítězství.